Vážení cestující, osobní vlak číslo 3104 linky S6 společnosti České dráhy se směrem Ostrava na Nádraží. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3132 linky S6 společnosti České dráhy ze směru Ostrava hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Frenštát pod Radoštěm, přijíždí na první kolej. Nepřibližujte se ke kolej, na kterou žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující.